6 hodin 18 minut, my vám přejeme krásné ráno u Snídaně s Novou. Hezké ráno, teď se podíváme za naším kolegou Alešem Lehkým do rubriky Na vlastní kůži, protože dneska se mrkneme, jaká je taková práce rolbaře. Myslím, že každý z nás to zná, že jak napadne hora na hory, lyžovačka a tak, ale úprava hor a sjezdovek jako takových není teda úplně jednoduchá záležitost, aspoň co už nám lehce Aleš nastínil. Aleš si to vyzkoušel, jak vypadal jeho den, to se můžete přesvědčit sami. Teď je to tvoje, Aleši. Ahoj ještě jednou, jsem ve skiareálu Špindlerův Mlýn a dneska si vyzkouším na vlastní kůži profesi rolbaře. Rolbu jsem nikdy neřídil, tak vlastně ani nevím, jestli mi ji půjčí. Tohle to je Martin, dobré ráno. Dobré ráno. Martin bude dneska mým učitelem. My tady máme za sebou tu rolbu, k ní se dostaneme. Mě zajímá, co vlastně rolbař dělá. Mně to je trošku jasné, asi každýho napadne, že upravuje sjezdovky, ale jak vypadá takový běžný den rolbaře? Tak běžný den rolbaře spočívá si v tom, že přijdeme po práci, po lyžování z těch národů, kteří tady celý den užívají svoji dovolenou. Ano. Zkontrolujeme své stroje a v 16 hodin 30 minut, když jakoby lidi dolyžují, opustí sjezdovky, tak vyrážíme na svahy. Aha. A tam zpracováváme ten rozebraný kopec. Jsou to muldy, které dáváme vlastně do pořádku, aby ve finále jsme na tom vytvořili ten Manchester, po kterém všichni tak touží a ráno si ho budou chtít přijít užít. Ano, ano. A mimo to pracujeme kolem zasněžovacích systémů, takže když nám stříkači nastříkají nějaký technický sníh, tak zpracováváme ty hromady technického sněhu. Až kam mě pustíte? Co mě dovolíte vlastně dneska všechno dělat? Co mě čeká? No, tak já vás seznámím s tím naším strojem, s kterým budeme jezdit. Myslím si, že byste zvládnul určitě podívat se pořádně na radlici, pořádně na frézu, budete si moc vyzkoušet manipulaci s tímto zařízením. A pak odjedete na tu sjezdovku a vyzkoušíte si tu práci, kterou vlastně dělám já. Má to volant? Má to takový půlvolant. Dřív byly nějaký páčky, že jo? No, je to elektronicky řízené a je to formou půlvolantu, kdy se přibržďuje jedna strana pásu, druhá strana pásu a tím ta rolba vlastně mění směr. Kolik let vy vlastně děláte rolbaře? Já letos začínám jubilejní 30. sezónu, Prsty. takže už docela dlouho. Zkušenosti obrovský. Tím pádem za 30 let asi. Za 30 let už jsem toho trošku viděl. No. Co je nejtěžší na té práci vlastně? Podle vás? Je to určitě práce s počasím, hlídat prostě meteorologie. To je jedna z nejdůležitějších věcí, kterou se řídíme, aby jsme věděli, kdy na ten kopec udeřit plnou sílou, kdy nemá cenu se v tom moc rejpat. Že když víme, že má přijít zámrz, tak ty sjezdovky prostě rozebereme, dáme je do latě, počkáme, až zamrznou. Ideální stav. A občas se taky musí vyměnit pásy? Občas nastanou nějaké technické závady samozřejmě. Bomba. Záleží zase od toho, jak moc se jezdí? Jaký jsou podmínky. Když je málo sněhu, rolby trpí, když je dobrá sněhová vrstva, tak rolby trpí. Výborně, tak se do toho dáme pomaličku. V pohodě, já jsem připravený. Tady jsem si pro vás připravil bundu, kterou budete potřebovat, kdybychom náhodou měli nějakou závadu. Jsi v týmu, Aleši. Tak koukejte na rolbaře, dneska to bude masakr. 6 hodin 54 minut, no a my se z té kreslené pohádky přesouváme do zasněžené pohádky, protože letíme na hory. Ano, Aleš Lehký si v rámci rubriky Na vlastní kůži dneska zkouší, jaké to je být rolbařem, takže jak vypadá takový den rolbaře, to se můžete přesvědčit ve Snídani s Novou. Vůbec to nevypadá jednoduše, pojďme se na to podívat. V garáži tam bylo teplo, panečku, tady už jsme u sjezdovky, tady je trochu chladno. Rolba už je nastartovaná. Martine, proč jsme ji vlastně nastartovali? Teď nám nebude rozumět. No tak Aleši, nastartovali jsme rolbu kvůli tomu, aby se hydraulické oleje a všechny komponenty, které budeme potřebovat na tu práci, aby se to prohřálo, aby ta pracovní teplota byla přizpůsobná k té práci. Co mě čeká teď? Teď mám na tebe jeden takový úkol pracovní. Včera jsme měli sundanou čelní radlici a pro kontrolu ji musíme přetáhnout. Takže tě pošlu s tím 32 klíčem tamhle dolů. Ukážu ti šroub, který budeš muset dobejčit. Musíš to bejčit pořádně, ten šroub je tady, tenhle šroub. A pořádně dobejčit. Jo. Tam je rozseštěv. Musím pořádně. Takhle velký klíč jsem v životě v ruce nedržel. Dělám to na správnou stranu doprava, jo, je to ono, správně, děláš to úplně jak profík. Děláš to přesně tak, jak bychom to dělali my, pořádně dotáhnout. Sakra, se omlouvám. Pojď se podívat, jestli to není strop náhodou. Jo. Já myslím, že dobrá práce. Co teď, Martine? Dobrá chlap. Teď nás čeká další úkol, aby jsme na
Manchester, který budeme na té sjezdovce vytvářet, tak aby jsme nestráceli přebytečný sníh, který nám v noci napadal, tak by bylo potřeba, aby si omet frézu a to všechen tenhle sníh, který je tady navíc, který bychom ztráceli do Manchesteru. Kdybych ho nesundal, tak spadne na ten Manchester a zase Tak. navíc, jo? Dělal by to kuličky nevzhledný a Tohle celý opucová, to by na nás lidi dělali pošklivý obličeje. To je krásný prašan, koukám. Sníh je výborný, no letos takový moc krát nebyl. Tak snad už bude. Tak. Jsi na mě hodnej zatím. V pohodě. Děláš to dobře, no. Ještě šáhni nahoru na ty lišty, nahoru, tak. Tak jsem se pochválil moc, sakra. A nebylo by to lepší koštěte? Koště pro uklízečky. Jo, to si řekl dobře. Tak, já to tady krásně očistím. Tak. Jsem se zapotil, už je teplo. Jak mi bylo chladno. Tak. Teďka to takhle krásně zakončím. Oni, Martin, když tak pošle. No, to je v pohodě, do konce a stačí. Wow. Super. Tak, Martine, děkuju v tuhle chvíli. My se na vás těšíme za chvilku a doufám, že už ji budu konečně řídit. Náš vrchní rolbař totiž brázdí po horách a doufá, že se konečně už dostane k tomu volantu, tak jsem na to sám zvědav. Ano, Aleš si užil celý den v roli rolbaře a jak takový den vypadá, jak moc je náročná tahle práce a co vlastně všechno obsahuje, tak to si právě zkouší Aleš Lehký, takže už teď předáváme slovo. Konečně jsem v rolbě. Neuvěřitelný, hračka pro malého kluka, ale je to mnohem složitější. Martine, pojďme si ji trochu představit. Jak je silná, kolik má koní? No, tak tenhle stroj, konkrétně v kterém se teď nacházíme, tak ten tady máme novej. Má to 510 koní, je to nejsilnější verze tady od toho výrobce. Kolik to žere? Žere to, záleží od podmínek na kopci, jestli je těžký sníh, lehký sníh, tvrdo, měkko, takže 25 až 30 litrů na 1 motohodinu. Nejrychlejší, nebo rychlost, takhle bych to řekl správně. Pojezdová rychlost není moc vysoká, protože je to stroj stavěný na sílu, ale maximální rychlost je asi 20 km hodině se udává. Je tady strašně moc hejbátek, displej, různý tlaky. Je to složitý řídit? No tenhle stroj už má v sobě hodně elektroniky, vymožeností, ale šoféři, kteří s ním jezdí, tak většinou mají za sebou průpravu na těch jednodušších strojích. A složitý to je první chvíli, než se s tím člověk zžije, pak je to výborný pomocník. Asi něco jednoduššího na začátek, co tedy můžu takhle na začátku? Já si myslím, že si můžeš vyzkoušet, Aleši, zvednutí té radlice čelní, s kterou budeme pak pracovat. K sobě? K sobě, nahoru. No. Pohyby do stran. Je to citlivý, teda musím říct. Tohle pak budeme využívat třeba na stavění toho snowparku. Já tady zkusím ještě ty lízátka po stranách. No ne. Na co všechno tu rolbu používáte, třeba kromě toho rolbování? Dá se ještě na něco použít? No tak mimo rolbování se dostáváme občas i do takových zajímavých situací, když tady do Špindlerova mlýna přijede třeba nějaká těžká technika, jeřáb, autobus a jsou složitý podmínky, tak už jsme to tahali někde z příkopů nebo pomáhali jsme vyprošťovat tyhle velké stroje. Aha. A nebo nás občas požádá horská služba, když jsou nepříznivé podmínky nahoře ve Vychřici pátračka, tak jsme jim nápomocně a jedeme jim udělat chlapům cestu, aby měli jednodušší při té záchraně těch lidských životů tu akci nahoře. No prostě záslužná práce, ono se to nezdá, člověk myslí, že jenom jezdí po sjezdovce. Ten volant mi připadá trochu jako ze sci-fi filmu, teď jsem viděl Marťana a tam měli něco podobného. Na co jsou tady tyhle ty? Tak tohle se jmenuje potenciometry, jeden je na pojezdovou rychlost, tím, že stroj má pořád stejné otáčky a rychlost se mění pojezdová, druhý potenciometr je na otáčky frézy. Jo. Tady máme taky displej, tam jsou různé teploty, kapaliny, tlaky. Na tom displeji jsou ty nejdůležitější údaje, mimo jiné dá se vlízt do menu, kde to o tom stroji vypoví úplně všechno. Tady je smajlík, že to je dobré. Smajlík nám ukazuje, že stroj je v pořádku. Tady je ještě jeden takový obrovský ovládací panel, ten nevidíme, ale spousta tlačítek. A základ, tady je taky rádio a vysílačka. Takže já si jdu zavolat kolegům a my na to za chvilku půjdeme. Kdo ale naopak je připraven takzvaně na značkách, tak to je Aleš, protože jeho funkce rolbaře ho evidentně natolik baví, že zmapoval kompletně celý den a my se podíváme, jak pokročil. Ano, další rubrika Na vlastní kůži právě teď.
A je to tady. Teď pojedeme rolbou. Na začátek teda nejdřív taková zkušební jízda s Martinem, který mi to vlastně ukáže, jak se to celý ovládá. Je to složitý stroj. Tak Martine, jdeme na to? Můžeme na to jít. Takže kluci, prosím vás, vezmeme ten malý hang ještě jednou dokola. Díky. Jdeme na to. Tak, je nás, koukám, tady teď 1, 2, 3, 4, 5. 5 rolb, tak jdeme na to. My jsme vedoucí, abych jenom řekl, Martin je vedoucí. No tak tohle fakt budu potřebovat nejméně řidičák, tam máme lidi. Úžasný, úžasný. Momentálně se upravuje malý hang, protože tady bude probíhat od 6 hodin večerní lyžování, tak jdeme připravovat pistu na večerní lyžování. Tím vlastně začínáte někdy kolem té 5. hodiny, že ano? Tak. A do kolika vlastně taháte do večera, do noci, když lyžaři už bujaře hýří v hospůdkách? Tak když jsou normální podmínky, normální sníh, tak naše práce končí tak v 11:30, ve 11:45 večer. Když je potřeba chystat na nějakou akci na druhý den na závody nebo to, tak jsme tady i do 2. Pakliže jsou předpoklady, že bude sněžit, tak si řídíme budíky, spíme tady na naší speciální šatničce a ráno ve 4 vyrážíme znova, aby jsme ujezdili čerstvě napadaný sníh. No, když si to tak vezmu, že jsme začínali vlastně s tím, že začínáme přípravu u té rolby třeba v garáži někdy ráno a potom večer máte ještě šichtu, tak je to docela náročná práce. Někdy tady trávíme hodně času. Ježíš, tohle je nádherný, to je neuvěřitelný pohled. Já koukám, že ty teď před sebou už... Teď před sebou rovnáme. Vidím tady nějakou brázdu, že jo? Tak to musíme vyrovnat hezky. To ty už za těch 30 let asi víš, jak přesně kdy přidat. Tak. Tou čelní radlicí se vlastně rovnají ty hrubé nerovnosti, které před náma jsou. Ano. Pásy načechrají zbytek to, co je pod náma a vzadu se točí fréza velkou rychlostí a finishery nakonec utáhnou ten výsledný Manchester. Říkáš fréza, jak vlastně se rychle točí ta fréza, která rozbíjí ten sníh za námi? No, fréza má otáčky asi 12 otáček za minutu, takže se točí velikou rychlostí, velikou silou, vlastně drtí ty sněhové hroudy, které vznikají po práci tou radlicí. Já mám pocit, že teď jsme byli v nějakých 700 metrech a jedeme až nahoře, tam je 1200, tuším, že ano? Nahoře tady na pláně je 1150 metrů, takže převýšení nějakých 400 metrů tady děláme. Napadá mě jako laika, není možnost, že by ta rolba se převrhla, spadla do zádu? Jsou momenty, kdy si musíte něčím pomoct? Jsou momenty, kdy si musíme něčím pomoct a pomáháme si, protože tady máme stroje s navijákem. Ano. A ty nasazujeme na práci na extrémní svahy. Takže tady je třeba například Černá, která je před náma nahoře, tam pracuje rolba na laně. A dole rolba visí, když to tak řeknu, a rolbuje. No neuvěřitelný, zážitek jako blázen, za chvilku si možná už sám vyzkouším řídit rolbu. Tak se koukejte. Tak jak je vidět, tak Zorka ta už se zahřívá teďka. Ranní kávou. Ranní horkou kávou. Není divu, protože teď jdeme opět do mrazů. Aleš ten mapuje terén coby rolbař a snad teda už teď mu to vyjde, aby opravdu usedl za ten pomyslný volant nebo kormidlo rolby. Troufám si říct, že dneska vlastně jedno z takových těch nejzajímavějších, možná nejadrenalinovějších povolání, který jsme zkoušeli v rámci Na vlastní kůži, je vidět, že Aleš si to užívá. Takže v jaký fázi je teď, jestli už má upravený sjezdovky a hezky připraven, to je otázka. Podíváme se na to. Aleši, posíláme slovo. Jsme ve Špindlu, už jsme vyzkoušeli jízdu nahoru, já jsem tady jel zatím jako spolujezdec, ale za chvilku mě čeká už opravdová ostrá jízda. Napadá mě, já nemám papíry na rolbu. Jsou nějaký potřeba vůbec? No tak pro dnešek ti, Aleši, promineme, na ten kousek si to vyzkoušíš bez papíru. Vyzkoušíš bez papíru, ale jinak je na to potřeba osvědčení na nákladák, protože ten stroj má 10 tun. A firma, která ty stroje dodává třeba do naší republiky, tak proškoluje ty šoféry po celé Evropě a to školení probíhá jednou za 2 roky, takže všichni ty informace dostávají. Takže jste pořád pod dohledem a bylo všechno? Pořád jsme pod dohledem a pořád jsme pod nějakou kontrolou. Teď úplně odjinud mě napadlo rychle, smí se řídit pod vlivem? Ne, taky ne, že ne? V žádném případě. Je to prostě stroj, takže kdyby přijeli policisti, tak i když je to soukromý pozemek, tak by mohli... No, pod vlivem... To byl samozřejmě humor, to samozřejmě nejde. Každopádně, my jsme viděli i tvé kolegy, kteří tady vlastně jezdíte v týmu, třeba v 5 jsme viděli. Jak dlouho jsou oni tady? Ty jsi tady 30 let, jsme říkali. Tady pracují 30 roků a jinak je to tým vyzrálej, zkušených chlapů. Jsou tady, ty nejmladší chlapci jsou tady služebně 15 let a jinak jsou tady kluci 20, 22 let, takže dobrá parta, dlouhodobá zkušený frajeři, který to umějí. A když přijde nováček, jak rychle je v tom týmu a může už rolbovat? Aby šel rolbovat sám, tak když je hodně, když to řeknu takhle, když je hodně zručnej,
tak druhý rok už ho necháváme dělat jednodušší. Já myslel druhý den, že budu moc třeba už si zajezdit. Druhý rok dělá jednodušší sjezdovky sám. Dobře, teď je tady ta chvíle, kdy si sednu a můžu řídit. Je to tady? Je. Jdeme na to. Jdeme Tak na to. utíkej jako spolujezdec, já teď jdu jako řidič. A jestli musí dát člověk pozor, aby nám nespad, to by bolelo. Tak. Pojď ke mně, Martine, já tě tady vítám u mě. A my si zavřem. Nazdar. Tak, takže ručka Ručka, dopředu, pustíme frézu, tady šipka. šipka zavří dveře. Naschledanou. Tak, já si zvednu radlici. Okay. Teď máme dole danou Frézu, která frézu. se točí a můžeme se rozjet. a pomaloučku, že jo? Bomba! Tak, jaká je rychlost teď? Teď je rychlost tak 3 km v hodině. A takhle bychom pojedeme radši, v klídku. Takhle to můžeme vyzkoušet, ano. No je připraven Aleš, co by rolbista, takže se za ním podíváme na hory. Vlastně očeká, myslím, ta nejkrásnější pasáž, jednak řízení a hlavně Říká se taky... rolbista? Proč by ne? Není to rolbař? Může to být i rolbař. Rolbista, tak bagrista trošku. No, právě. Ono je to hodně podobný, no. Tak jak se s tímhle povoláním Aleš v rámci rubriky Na vlastní kůži dneska popral, to se dozvíme právě teď. Tak, noční šichta pomaličku, ale jistě za náma. Už, jak jste viděli, jsme urolbovali celou sjezdovku, teď tady sle správně. Abych se nezabil, jsem zvědavý, co na mě ještě Martin vymyslí, protože tím práce asi nekončí tím, že se udělá krásný ten Manchester. Teď nás asi čeká ještě nějaká údržba, tak se trošku bojím, ale zase mám pocit, že už to bude dobrý, že to nejtěžší, to řízení mám za sebou. Tak Martine, pojď ke mně. Ježíš, lopata, ty se bojím, to už jsem měl na začátku. Lopatu ti dneska dám Aleši ještě jednou. Je potřeba ten stroj před tou nocí, když bude mrznout, tak ty hadice hydraulický a tohleto zařízení je potřeba upucovat od ledu. Proč? Protože kolega, který by ráno přišel z vedby radlici do pracovní polohy, tak by tyhle ty hadice roztrhal. Takže ty obrácenou lopatou vysápeš z toho ten led, opucuješ mu i ty hadice tady na té radlici. Děkuju. Obrácenou lopatu, já ti děkuju. No, to je pěkný nános, člověče. Teď abych tady ještě něco nepropíchnul, víš, jako když jsi říkal, že ta hydraulika... Ne, ty hadice jsou zabandážovaný, takže můžeš se klidně do toho docela upřít. Jo, tak to si pak, když tak doděláš. Já ještě tady, jo, si říkal, že Tak, jsou. to jsou taky hadice, tak. No, tady jsou vidět, já to jenom ukážu divákům, že nelžeme. Ježíš, to je zmrzlý, to se nezdá, člověče, po takové jízdě. Tak, takhle. No jo, není to úplně jednoduchý, co vám budu povídat. Tak. No, nevím, Tak jestli mi druhou to... stranu necháme na mě, to já si potom dočistím a teď bychom šli natankovat. Natankovat? Natankovat musíme, protože... Proč se tankuje večer po šichtě? Protože v nádrži, v který jsme vyjeli, z 270 litrový nádrže jsme vyjeli asi tak 210 litrů za tu 210 litrů za směnu, to znamená od těch 5 do půlnoci. do půlnoci plus minus. za 7 hodin. A musíme to natankovat do plného stavu kvůli tomu, aby tam nevznikal srážející se kondenzát vody v té nádrži, což by potom poškozovalo motor. To by zamrzlo, to bylo by špatně. Tak. Takže se to musí dotankovat do plna. To je jak na pumpě. To je jak na pumpě. Takhle si to Počkej, tak vytáhneme. já si to vezmu, jestli můžu. Tam můžeš si to vzít, tady máme hrdlo otevřené, to už jsem připravil. Ano. A poprosím plnou, jo, mladá paní. Nádrž máme na 20 000 litrů, takže nafty dost. Nafty dost. No hele, mám pocit, že to nebylo vůbec jednoduchý. Já jsem si myslel, že jenom jezdíte po svahu, ale jak jsme se dozvěděli, tak taky občas pomůžete záchranářům, respektive horské službě, když někdo někde zapadne, nebo nějakým autobusům, takže toho děláte hodně. Teď je na tobě, abys mě oznámkoval. 1 až 5 jako ve škole. No Aleši, vzhledem k tomu, že je to náročná práce, já viděl jsi to vlastně poprvé v životě, snažil jsi se velice, dáme ti 1 mínus. Jo, 1 mínus. Já ti moc děkuju za úžasnou zkušenost. Teď už si budu rolbařů hodně vážit a myslím si, že i lyžaři, kteří nás sledují. Tak teď už jenom zamáváme divákům a do studia a těším se někdy příště u rubriky Na vlastní kůži.